Vítejte u filmu z jubilejního 10. ročníku Poutě v Auto Nejdl. Celodenní program odstartoval již v 8 hodin ráno, a to otevřením servisu. Tam si mohli zájemci nechat zkontrolovat svůj vůz před letní dovolenou. Pouť v Auto Nejdl je pro celé rodiny, a tak, zatímco byla dopřávaná péče plechovým miláčkům, mohl si zbytek rodiny přijít na své. Děti si i letos mohly užít nafukovací skákací hrady či skluzavku. Ti starší mohli vyzkoušet novinky v podobě rodeo býka nebo vajpit koulí. A ti ještě starší mohli zavzpomínat na doby povinné vojenské docházky. Bylo tu totiž vystaveno bojové vozidlo. Poprvé zde v Auto Nejdl probíhal Burger Festival, kterého se zúčastnili 4 klatovské restaurace. Podávaly se nejrůznější stejky, pizzy, hot dogy a další. To vše šlo zapláchnout několika druhy piv, která se zde také prezentovala. Nejen chuťové buňky si přišly na své. Například k vidění bylo několik tanečních vystoupení. A to třeba Dance Stars Klatovy, ze Základní umělecké školy Josefa Peličky v Klatovech.
Jako každoročně bylo i ve vnitřní části Auto Nejdl co dělat, a tak si každý přišel na své. Rodiče si mohli vyhlížet nové auto a pro děti zde bylo několik tvořivých dílniček. Poprvé bylo možné nahlédnout do nově zrekonstruovaných showroomů Dacia a Renaultu. Přednem tanečnice na pódiu vystřídali chovatelé dravců a holubů. Děti si to můžou vzít na ruku, vzali jsme sami hodní. Akorát ten větší, ten má rád maso, tak tomu děti ať nechodí. Jináč tohle je mládě Luňáka červeného, jsou mu asi 50 dní, takže ten je naprosto oddaný, s tím si může dělat každý, co chce. Takže pokud máte zájem, přijďte potom za plot a každý mu to dáme na ruku a může si to vyzkoušet. Po celý den si bylo možné prohlédnout daleko víc zvířátek, od hadů až po koníky. K vidění byly i exotické rostliny. Tady nelítají pokatové. Pokatové jsou úplně jiný a tady to jsou takový mazlící. Uvidíte sami nakonec, no. To je takový baby. Pravé poledne na pódiu vystoupily tanečnice Mini Dolls. Měli své stánky i nejrůznější partnerské organizace. V nich probíhaly nejrůznější ukázky či soutěže, jako například v jízdě vozem s dosažením co nejnižší spotřeby. Ve stánku pošumavského automotoklubu byl umístěn závodní simulátor. Probíhala zde i autogramiáda posádky Fabia S2000, Jan Černý, Petr Černohorský.
Ke Klatovské pouti patří již neodmyslitelně folklorní festival. Ten probíhá ve stejných dnech a tak i sem zavítali některé soubory, jako například tanečnice až z Irska. Po celou dobu akce byla v areálu k vidění nejen současná vozidla, která si mohli návštěvníci vyzkoušet na předváděcích jízdách, ale obdivovat šlo i ta historická. Honey, lay off of my shoes, and don't you step on my blue suede shoes. You can do anything, but lay off of my blue suede shoes. Také letos byly připravené ochotné vizážistky, aby především malým návštěvníkům ozdobily obličeje. Zatímco se tváře některých proměňovaly v nejrůznější zvířecí podoby, bylo možné vyplnit dobu čekání například prohlídkou stavebních prací či přepravě nákladu. Samozřejmě ve zmenšeném měřítku v podobě krásně zpracovaných RC modelů strojů. K vidění bylo Modern Dance Studio Klatovy. Na malé závodníky čekala elektrická autíčka. Pro starší závodníky, kteří by se do těchto vozítek již nevešli, zde byla přichystána autodráha i s fungující tabulkou s pořadím. I zájemci o vesmírné závodění zde našli své v podobě stánku s kosmonautem a lunárním vozítkem, kde se mohli vyfotografovat. Někteří přítomní se mohli přímo zúčastnit i jedné nevšední soutěže o motorku. Zvítězil ten, kdo nejblíže určil váhu všech lidí, kteří se dohromady vejdou do dodávky Renault Master. Tak, jsme plní, já si myslím, že jsme plní. Děkuju. Celkem jsme tam dostali 58 lidí. Zákazníci Autonadel měli možnost prolétnout se ve vrtulníku a vše shlédnout pěkně zhora.
O závěrečnou tečku v podobě pěny se postarali místní hasiči. Letošní pouť Auto Nejdl je u konce a tak nezbývá říct nic jiného, než nashledanou opět za rok. Díky kladným reakcím se zdá, že i příští rok uspořádáme tuto akci v pořadí 11. rokem. Se všemi se těšíme nashledanou, ať už při jiných akcích, které pravidelně pořádáme v tomto areálu, nebo kdykoliv jindy při běžných návštěvách, při koupivozu nebo při servisu.